Říká se, že déšť stejně nic nesměje, ale tady to zcela zjevně nebude úplně pravda, protože tady nám něco smil. No a my se podíváme, co by to tak mohlo být. Já jsem si tady připravil podložní sklíčko a pokusím se neumělecky to aparátem v ruce odebrat. Odebrat kousek z toho, co tady máme. A podložní sklíčko. A následně do mikroskopu. No a to, co bylo vidět, tak vidíme teď v mikroskopu, můžete si všimnout, že se jedná o pilová zrna. Pilová zrna, která jsou charakteristická tím, že mají exinu a intinu a mezi nimi se nachází volný prostor a vytváří dva vzdušné vaky. Tady to žluté, co tam bylo, tak bylo pil. Konkrétně pil, který patří jehličnanům, tedy sajmý malé a samostatné skupině rostlin, která se označuje jako nahosemené. Opilovány teda zcela zjevně větrem a vytvářející pil v ohromném množství. Tak, pil, na který jsme se dívali, respektive který jsme viděli, tak pochází tady odsud. Nahosemené rostliny produkují ohromné množství pilu, který vytváří tady takovéto oblaky a jsou opilovány tedy větrem. Obecně nahosemené rostliny patří do jedné ze dvou jediných recentních skupin semenných rostlin. Jsou sesterskou skupinou potom k té druhově daleko početnější, což jsou rostliny krytosemené. Co se týče nahosemených rostlin nebo nahosemených i krytosemených rostlin, tak ty tvoří společně vývojovou linii semenných rostlin, spermatofyta, což jsou tedy rostliny, které jako primární způsob rozmnožování nepotřebují, respektive nepoužívají spory, ale používají semena. Jejich apomorfií je tedy existence semen jako jakýchsi dormantních stádií sporofytů, které jsou hlavními těmi nástroji pro prostorové šíření tady těchto rostlin. To je jedna z těch apomorfií. Druhou z apomorfií, ne tedy naosemených rostlin, ale semenných rostlin obecně, je to, co jsme viděli před chvilkou, to je tedy existence pilu. No a poslední, třetí apomorfií semenných rostlin je existence eustéle, což je záležitost, o které jsme už mluvili. To znamená, je to typ stéle, které umožňuje sekundární tloustnutí stonků. Jinak semenné rostliny jsou jedinou přeživší vývojovou linií rostlin, která patří mezi lignofyta. Těch byla velká spousta, do současnosti tedy přežila pouze skupina těch semenných rostlin ve dvou diferencovaných skupinách naosemených a krytosemených. A ta je charakteristická předchůdci tedy eustéle, to, co vlastně potom umožnilo existenci eustéle jako takového, to je existence tedy laterálních meristémů, kambia a felogenu, to znamená takových, které produkují sekundární dřevo, sekundární líko a které potom produkují sekundární krycí pletiva. A to jsou tedy rostliny, tyto rostliny jsou ty, které přežily do současnosti. Co se týká, abych se vrátil k těm rostlinám nahosemeným, tak těch je nesrovnatelně méně, jejich druhová diverzita v současnosti je velmi, velmi nízká. Svůj nejvyšší rozmach zažily tady tyto rostliny v průběhu druhohor. Do současnosti přežilo jenom několik málo vývojových linií, které mají jenom velmi omezený počet recentních druhů. Přesto jsou to rostliny, které jsou nesmírně důležité, především zástupci z čeledi pináce, které patří do vývojové linie
pinopsida, to znamená vlastních jehličnanů v rámci nahosemených rostlin, které vytváří rozsáhlé obrovské porosty v borální zóně mírného klimatu severní polokoule. Když si představíte rozsah tajgy v Asii, v severní Evropě a potom samozřejmě v severní Americe, Kanada, Spojené státy americké, tak jsou to ohromné rozlohy, které jsou dominovány dřevinami, které právě patří do tady té vývojové linie jehličnanů a konkrétně tedy do vývojové linie, která je zřazena do čeledi pináce, borovicovité, borovice, jedle, smrky, modříny, patří tedy k těmto významným rostlinám. Z ekonomického hlediska taktéž jejich význam je nedozírný, protože právě tady ty skupiny, o kterých jsem mluvil před chvilkou, tak tvoří jedny z nejdůležitějších zdrojů dřeva jako strategické suroviny, samozřejmě v minulosti, ale taktéž pro současné období. Těch druhů není mnoho, ale jejich význam je obrovský. Způsob rozmnožování nahosemených rostlin si ukážeme na příkladu té druhově nejpočetnější skupiny nahosemených. To jsou jehličnany. Já tady stojím v porostu nějaké borovice, Pseudopimilio, Mugo, těžko říct, je to nějaký kultivár, ale na něm si můžeme krásně ukázat, jak tedy vypadá základní způsoby rozmnožování obecně nahosemených, tady tedy na příkladu jehličnanů, konkrétně zástupce z čeledi pináce. Tak, co je důležité říci, jaký je rozdíl proti krytosemenným rostlinám? Těch rozdílů je velká spousta. První je tedy ten, že nahosemené rostliny nemají květy. Nekvetou, tvoří semené a samčí šištice. Můžeme se na ně podívat. Tady tohle jsou jednotlivé samčí pilové šištice. Každá z těchto šištic obsahuje vřeteno a z něj ve spirále vyrůstají mikrosporofily a na každém z nich se nachází dvě prašná nebo pilová pouzdra, odkud je ten pil potom uvolňován do prostředí. Nahosemené rostliny jsou opilovány větrem až na některé omezené výjimky. Potom, když ten pil se dostane pryč, tak je už krásně vidět, jak ty šištice, samčí šištice vypadají. Takže tady takto vypadající ty samčí rozmnožovací orgány, které vypouští pil, jež obsahují redukovaný samčí gametofit. Tak, kdybychom chtěli se podívat, jak vypadají samičí rozmnožovací orgány, tak ty máme zde, přímo na té špici. To jsou samičí semené šištice. Taktéž jejich sporofily, které se označují jako megasporofily, protože nesou megasporangia, tak jsou uspořádány ve spirále. Tak to vypadají letošní, teďkom ty nejnovější, které jsou aktuálně opilovány. Tady toto jsou šišky z loňského roku, které byly v loňském roce opileny a na konci letošní zimy došlo k oplození a začínají se v nich vytvářet semena. Kdybychom se chtěli podívat ještě hloubš, tak tady takhle vypadá tedy šiška z před tří let. Já je utrhnu, možná teda, jestli se mi to podaří, drží tam pevně, dobrý, mám ji. Tak, můžeme si tedy ukázat, jak to vypadá. Toto jsou semené šupiny a na nich se nacházejí po dvou megasporangiích, po dvou vajíčkách. Teď už jsou tam semínka jsou okřídlená. A to si můžeme taktéž na tom ukázat, proč nahosemené rostliny. Nahosemené rostliny z toho důvodu, že semena nejsou ukryta uvnitř plodolistů, tak jak je u tomu u krytosemených rostlin, ale nachází se přímo na jeho povrchu. Byla tam dvě megasporangia, v každém se vyvíjelo po jednom vajíčku a po jejich oplození došlo ke vzniku zygoty, následně zárodku a k vzniku semene. Jo, jsou tam dvě semena, která jsou okřídlená. A tak to vypadá tedy samičí rozmnožovací orgány, to samičí šištice.
A ty jednotlivé šupiny jsou tedy uspořádány ve spirále, což je podobné jako u některých kapraďorostů. A pak to vypadají tedy ty šištice a semínka se potom rozšiřují větrem dále. Kdybychom se podívali, možná si půjde udělat detail, jak vypadají ty šištice mladé, tak je tam krásně vidět ty šupiny semené, na nich se potom budou vytvářet semena a šupiny podpůrné, jo, a vytváří to takovou spirálu. Další taková zajímavá věc pro porovnání s krytosemennými rostlinami, je tedy jasné, že krytosemenné rostliny mají, nebo mnoho druhů krytosemenných rostlin má květy, které jsou oboupohlavné, to znamená, jsou tam jak tyčinky, tak pestíky, jsou tam jak mikrosporofily, tak megasporofily. Samozřejmě tedy už v té úpravě pro krytosemenné rostliny. V případě těch naosemených rostlin, tak jsou šištice vždycky zvlášť samičí a samčí. Na rozdíl od tedy krytosemených rostlin, které tu můžou být taktéž rozdělené, že můžou být jednopohlavné květy, ale obecně mohou mít i květy, které jsou oboupohlavné. Uspořádání ve spirále je geneticky původní. Nacházíme uspořádání ve spirále i u některých krytosemených rostlin. Tedy nejprimitivnější skupinou naosemených rostlin, která přetrvala do současnosti, jsou rostliny z oddělení cikadofita. Tady máme dva zástupce, do současnosti se dochovaly zástupci dvou vývojových linií cikasů. Tu primitivnější vývojovou linii zastupují vlastní cikasy, tedy z čeledi cikadáce. Tady tohle konkrétně je jeden z těch relativně hojně pěstovaných zástupců, kterého máte i ve škole na chodbě. To je cikas circinalis sensu lato. Ukázat si na něm můžeme kmínek, který je tvořen šupinami jednotlivými a listy, které tedy vytváří ten v podstatě kmen, v podstatě kaudex cikasů, který může být i několik metrů vysoký. Zajímavé je, že právě těch jizev, které zůstávají po listech a jizev, které zůstávají po těch šupinách, tak se používá pro určení stáří jednotlivých jedinců, protože nemají klasické letokruhy, tak jak je známe třeba od jehličnanů. Takže podle toho, jak rychle přirůstají ty šupiny, respektive listy, tak se potom odhaduje stáří tady těchto z těch rostlin. To je tady ta primitivnější skupina cikasů, tady se to ukázat nemůžeme. Tvoří samičí chocholy, nikoli šištice, ale chocholy vždycky na vzrůstovém vrcholu toho každého jedince, pokud se tady samozřejmě jedná o samičí rostlinu. Takže to by byl zástupce z čeledi cikadáce. Kromě toho ještě do současnosti přežili zástupci z další vývojové linie. To je vývojová linie, která se označuje jako zamijáce, česky nejčastěji kejákovité. Zatímco v čeledi cikadáce je pouze jeden jediný rod, cikas, tak v čeledi zamijáce je větší množství rodů. Tohle je konkrétně příklad toho nejčastěji pěstovaného zástupce Zamia furfuracea. Kromě toho samozřejmě existují i další zástupci, relativně druhově bohatší jsou rody, nebo potom fytogeograficky především zajímavé, především jednotlivé druhy rodu Macrocycas a Microcycas z oblasti Karibiku, popřípadě Austrálie. Ty jsou charakteristické, tím myslím tedy zástupci z čeledi zamijáce, tím, že vytváří jak samčí, tak samičí šištice. V těch našich podmínkách, které my tady máme, tak nám bohužel šištice rostlinka nevytváří. Další takovou zajímavostí, kterou bych mohl zmínit, která je vidět tady na tom cikasu, tak je ta věc, že cikasy mají symbiózu v kořenech s dusíkatými bakteriemi, které jsou schopny vázat tedy dusík a následně poskytovat
tuto základní živinu rostlině cykasu. Druhou vývojovou linií recentních naosemených rostlin jsou jinany. Jinany zažily období svého největšího rozkvětu v Druhohorách, konkrétně v Křídě. Do současnosti se dochoval jeden jediný druh tady v této vývojové linii, Gingko biloba. Já bohužel teď nemůžu to pořádně ukázat, protože minulý týden mrzlo a všechny nové listy pomrzly. Charakteristický tou vidličnatě větvenou žilnatinou, dvoudomý strom, podobně tedy jako cykasy. Jedná se o druhohorní relikt, který se dochoval pouze v úzké oblasti v Číně. Dnes je pěstován celosvětově jako okrasná dřevina. Čeleď pinace dostala svůj název podle Pinus borovice, kromě teda těch našich původních borovic, tak se pěstuje velké množství borovic, které pochází z jižní Evropy, z východní Asie nebo z severní Ameriky. Tady asi z těch zajímavějších druhů, které se pěstují, tak je Pinus aristata, která pochází z tichomořských oblastí severní Ameriky. U nás přirozeně roste jeden jediný druh smrku, pica abies. Hodně se pěstuje jako kulturní dřevina v lesích, byť teda snad už se nebude pěstovat až tak úplně, jak se pěstoval doposud. Ale smrků v Asii a v severní Americe roste větší počet. Tady tohle je příklad jednoho, který se pěstuje občas jako okrasná dřevina, ale poměrně vzácně. Je to pica chihuahuana, která pochází z pohoří Sierra Madre, ne toho místního, ale toho, které se nachází na západě Mexika. Jsou tam vidět samčí šištice vzadu, ale to z poprvé. Nějak to nechce dozadu zaostřit. Rod abies je třetím původním rodem jehličnanů z čeledi pináce na našem území. Tím je abies alba, tady tohle to rozhodně abies alba není, ale druh teda určený nemám. U nás v lesích se tady můžete setkat s abies alba, popřípadě abies grandis, která pochází z Ameriky. A pěstuje se taktéž jako cílová těžařská dřevina. Tady tohle to bude nějaký americký druh. Dobře, je veliká, tak slibuju, že se zkusím na to podívat a určit. Tady tohle jsou jehlice druhu pseudocuka menziesii. To je hospodářsky významná dřevina, která pochází ze severní Ameriky. Obecně rod pseudocuga má pouze dva druhy, které mají severopacifickou disjunkci. Tady tento druh je tedy tím druhem, se kterým se můžete setkat u nás v lesích nejčastěji, protože se pěstuje jako hospodářská dřevina. Jsou to statné, rychle rostoucí stromy. V rámci čeledi pináce je zajímavou skupinou jehličnanů rod cedrus, který pochází ze severní Afriky, jihozápadní Asie, jižní Asie, s relativně větším počtem druhů. U nás se dají pěstovat tři základní. Tady tohle je cedrus libaný. Tomu se tady v těch našich podmínkách daří náramně, roste krásně.
kromě už zmiňovaného cedru libanonského se dá v našich podmínkách úspěchem pěstovat i cedru z Atlantika, cedr atlaský, pocházející z pohoří Atlas v severní Africe. Velmi často se pěstuje tady tento stříbrný kultivar. Velmi dobře snáší především suchá horká léta, kdy roste nejlépe. Vývojově nejzajímavější skupinou nahosemených rostlin jsou bezesporu rostliny, které bývají často řazeny do samostatné třídy, která se označuje jako gnetopsida. I když podle těch posledních informací z největší pravděpodobností půjde o vývojovou linii, která je příbuzná čeledi pináce, jestli přímo nepatří do ní. A do tady této skupiny rostlin nahosemených jehličnanů patří tři samostatné, velmi odlišné skupiny. Nejzajímavější je velvečiáce, tu si ukázat nemůžeme. Druhou je gnetáce, tu si taky nemůžeme ukázat. A třetí vývojovou linii je efedráce, chvojní kyrod efedra. Tady je příklad jednoho takového zástupce, který se dá pěstovat i v našich podmínkách, běžně se vyskytuje v jižní Evropě. Že se jedná o zástupce nahosemených rostlin, se dá ukázat, možná to půjde zaostřit. Tady je samčí šištice produkující pyl. Taxus baccata je potom naším jediným původním zástupcem z čeledi taxáce tisovitých. Dnes už v lesích patří k téměř vyhynulým. Za to nejrůznější kultivary se pěstují, že se dá poměrně rozumně stříhat, takže do živých plotů. Čeleď kupresáce cypřišovité je dnes velkou čeledí, která zahrnuje velké množství jehličnanů a dnes jsou do ní řazeny i zástupci, kteří původně patřili do čeledi taxodiace, jako je třeba tady tento sequoiadendron giganteum pocházející ze Severní Ameriky. Dalšími jehličnany, tentokrát opodavými, které patřily původně do té čeledi taxodiace, tak je vlastní taxodium, což je zase americký druh, to je Taxodium distichum, který pochází ze subtropických oblastí jihovýchodu Spojených států amerických a podle něj tady ta čeleď původně dostala název. Dalším zástupcem tady z této čeledě je potom teď už ne americký, ale východoasijský zástupce Metasequoia glitrostroboides, která patří taktéž k druhům, které se dají v našich podmínkách pěstovat, opadavý jehličnan. No a dalším zástupcem z původní čeledi taxodiace, dneska kupresáce v tom širším vymezení, tak je tady tento krásný jehličnan, kterým je Cryptomeria japonica. Ozdobný strom dosahující velkých rozměrů, který se pěstuje v parcích. Vlastní cypřišky Chamae cyparis, které patří tady do té čeledi kupresáce. U nás se pěstuje několik druhů jako mohutné, okrasné stromy, které se tady nedaří zaostřit. No a mezi kupresáce patří taktéž severoameričtí zástupci rodu Tuya,
kteří tam rostou v temperátních lesích a u nás patří k jedním z nejhojněji pěstovaným druhům v parcích a vyrábí se z nich živé ploty. Juniperus communis je náš jediný zástupce původní z čeladi kupresácé, byť teda v několika subspecích, a náš jediný zástupce. Přirozeně roste v suchých lesích na vřesovištích a v kultivarech se pěstuje. Zajímavou skupinou v rámci jehličnanů je čeleď Sciadophytaceae, která má jednoho jediného zástupce Sciadophytis verticillata, což je druh pocházející z východní Asie. Jehličnan, který je zajímavý především utvářením svých jehlic, kdy jehlice tady tohoto zástupce jsou přeměněnými stonky. Je to druh, který vyžaduje relativně teplo. Tady u nás se mu bohužel nějak příliš nedaří a mám vážnou obavu, že letošní sezóna bude pro tady tohohle z toho chudáka poslední. No uvidíme, snad už nebude mrznout a bude dost teplo. Samostatnou čeledí mezi jehličnany je čeleď Araucariaceae, blahočetovité. U nás se s nimi nesetkáme, jsou to všechno druhy jižní polokoule, ale setkat se s nimi můžete relativně často ze dvěma druhy. Jedním je Araucaria heterophylla, to tady nemám, to se pěstuje jako domácí pokojovka. A venku podmínky našeho klimatu, byť samozřejmě tedy v chráněném místě, tak je schopna přežít Araucaria araucana, na kterou se díváme. Obecně Araucarie blahočety mají tedy široké jehlice a jsou to stromy jižní polokoule. Především se s nimi můžeme setkat v Jižní Americe. Vývojově nejpokročilejší skupinou jehličnanů je čeleď Podokarpáceae, což jsou jehličnany převážně z jižní polokoule, které rostou na všech jižních kontinentech. A charakteristické jsou taktéž těmi širokými jehlicemi. Setkat se s nimi můžeme porůznu. Asi nejčastěji se můžete setkat s druhem, který se díváme. To je Podokarpus, který pochází z východní Asie. Tuším Latifolius se jmenuje, úplně přesně. Prodává se pod obchodním označením jako kamenný tis a je oblíbený především u bonsajářů. U nich se mi ho taky podařilo za hubičku sehnat za 80 korun.